Dnes je svátek Tří králů a pro našeho reportéra Karla Rychlého to znamená jediné. Zase musí do ledové vody. Už po 9. si totiž dali dostaveníčko otužilci. Tradičním tříkrálovým plaváním ve Vltavě zahájili otužileckou sezónu. Plavali zhruba 200 metrů podél Karlova mostu a tak si asi dovedete představit, jaký zájem to u turistů vyvolalo. Letos bylo rekordních 48 plavců plus náš Karel. Podle odborníků má otužování pozitivní vliv na zdraví člověka, jenom namátkou posiluje srdceoběhový systém. Otužilci lépe spí a tak to dělám i já, otužuju se pravidelně, vždycky jednou za rok se s touhle partou otužilců ponořím do ledových vltavských vln. Teplota vzduchu, teplota vody? Teplota vzduchu je 1 pod nulou a voda má rovné 3. To znamená podmínky? Podmínky jsou docela otužilecké, příjemné. Já bych teda rozhodně řekl, že jsou jako otužilecký, nevím jestli příjemný. Jako. V tuhle chvíli je utopit reportéra velmi snadná záležitost. Ano, bylo by to určitě zábavné. Prosím ne. Nejstaršímu letošnímu účastníkovi tříkrálového plavání bylo 71 let, tomu nejmladšímu 10. Ty jsi na tom možná hůř než já? Trošku. Prosím tě, tahle voda má teplotu 1 stupeň, jaká byla nejstudenější, nebo ne, 3 stupně. 3 stupně, já už mám taky zmrzlej mozek. Jaká byla nejstudenější voda, v jaký jsi plaval? 1,9. Jak dlouho vy se otužujete? Já se otužuju 5. rok. Začala jsem kvůli úrazu, měla jsem úraz, nemohla jsem se hejbat. Já vždycky říkám nováčkům, že je potřeba trénovat, ale teď, když vidím Karla Rychlého, tak vůbec trénovat potřeba není. Je potřeba jako přijít a zaplavat, jo? Takže gratuluju. Děkuju. Zase za rok. Karel Rychlý, televize Prima.